A jedem rovnou, pojď! Přes obě, přes obě! Přetoč! Nevadí. Miky, dobrý, přes obě, jo? Na dvojice je Vaněk Filip, Hradiště a Pavelka Otakar z Lín. Pojď, šáni si dozadu. Na žijence číslo jedna vyhrál Polšár na deset. Ještě jednou, Niky, pojď. Nastoupí na jednice Motor Lukáš, Adamov. Výborně. Široko, Walter, Hradiště. Připraví se Skřítecký Zlín a Chlup Zlín. Utkání